jedno. Takže vy po mně chcete, abych velel vaší lodi, dovedl vás k Arasně a přivedl ji zpět výměnou za to, že mě necháte jít? Ne, Jackie. Já chci, aby si velel mé lodi pod mým vedením. Jak je to dál? Jej. Já si do toho budu se do toho slibuju. Já si do toho musím sednout, jo? Tak si neseď. Možná budu mít zámět děluji. Dobrý? Dělej vás to tom. Já tě držím. Ale ty to pošle úplně ke mně. A se ponoří. Neponoří. Ponoří se to celý, měla si nastoupit už na břehu. Tak jo. Vychytat. Ne, normálně obkroč to a hol si do toho hubs. Jsem zástupce východoindické společnosti. Přicházím k vám míru. Ale představit se. Chci se představit. Co s tebou? Mohl bych tě hned zabít. Ale to by bylo moc jednoduché. Co je? Nevím, co jsem říkala. No, co jsi tam neměl pak? Jupí! Pokud tomu říkáš dohoda. Ano, třeba tam může být taková odesívaná. Taky jako ona osvobodí taky možná. No, nevím. Natáčí, než spadnou. Já to natáčím furt teďko. Přestaňte se chvilku tlemit, nebo to budete... Protože se koukáte na začátek filmu a což je legrační. Spadla, když spadly. Tak to chci vidět, jo. Ty fakt jdeme. Jde co? No. Tak bude teplá. Miluju techniku hollywoodských filmů. Dobrý, můžeš. Tam si tě všichni. Počkej. Na co? Ne, dobrý, sedni si. A nebo koukej. Už tam poteče. Padlo. Jdeme? And action! Sakra! Poplujeme te... Než nás někdo uvidí. Jo, do té doby, než nás někdo uvidí. Poplujeme tedy do západ? Samozřejmě, že ne. Poplujeme do Tarosu. Až naprší a uschne. Ale pane! A to jsem zrovna nenatočil. Oni začnou, ty to Ale oni jdou trochu mimo. Trošku mimo. A tak, hele, a říkej to prostě, jako, jenom tak prostě, no jo, když furt potravuje kverte, glancil, son, lajatun, jako kdyby si to právě vymyslela. to právě vymyslela. Kverte, gvanxil, son, lajatun. Vertek Vanxil Son, lajatun. Son Lajatun. Jo, Vertek Vanxil Son Lajatun. jo, Vertek Vanxil Son Lajatun. jo. Můžem? Počkej, 1. Akce. podívejme se. Zdá se, že východoindická společnost je rychlejší, musíš mě tam. Ježišmarja, co ta ruka v kapse. Narovnej se trochu, jsi důstojník první. No, co je tam dál? Já nevím. My se budeme dělat kompas. Něco jako děláš si prdel. A já řeknu, jo, dělám. Mimochodem, po druhé se na mě máš. Vědí, že plujeme na východ. Tahle loď nás potkala. Nechala nás bez otoru ploplou. A to musíme dobíhat. Já jsem kameraman. Akce!
Jako vážně? Jako vážně. Jedem, no, Tak jo, běžíme, jedem. Vole, Marku! Tak jdeme znova. To vypadá, když jdete na břišní tance, tak jeden můžete udělat takový to, jako že neví, další může dát ruce jako takový to. Dobře tedy. Pokud mě zavedeš k mojí královně, slibuji ti, že tě nevydáme Angličanům, vrátíme ti tvůj kompas. Ale je pouze do prdele. To kecám zase zamluvná. Ještě mě máš tak... Mohl bych tě rovnou zabít. Ty vole, nemůžeš se smát. Já budu potřebovat vodu. Poběžte. Ale to nevadí. To jsem nestihla. Jakože pokrčit. Můžem? Já vím. Akce! Vypadáte, když máte tík v ruce. Nedělejte to všichni, prosím, vypadá to strašně. To je moje, jako jo? Jo. Přišlapujte a někdo zídej Káťa! do stromu. Znova! Akce! Vole, Káťo! Znova! Akce! Běžíme. No, akce! Táhně to tam! Natáčíme. Teď jo, ty dobrý. Má cuky. Má epileptický západ! Dobře tedy, Jacku. Pokud mě dovedeš k mojí královně, necháme tě naživu. Co děláš? Akce. To by nám mohlo dát velkou výhodu. Poženou se na východ v domění, že budeme před nimi a přitom my budeme ve skutečnosti za nimi. Jo, nevadí. Akce! Tak, akce. Já tady špínu. Akce. Už Akce! to popadá. Já tě neoprašuji. Jdeme. Už zase promarňujeme 10 vteřin. Dobrý. 15, Přestaň mě obírat, prosím. A je pustíš. 20, Jdeme. 25. Jdeme, počkáme na lodi na Rosgarda. Tady už nám nic. Nekoukej na Hedvigu, koukej se do stromu. Nesmí se na mě Čum do koukat. stromu. Já jsem se nesmála, ona se začala. Čum do stromu. Výborně, jdeme. Akce. Nedotýkej se mých kruhů. Cože? Ještě jednou. Přece. Necháme tě naživu. Vrátíme ti tvůj kompas. Staré žele. Zdá se, že to viděla. Je autodráha. On už se jenom tlemí, on už nic jinýho nedělá. Akce. Je tu ještě jedna věc. Máme s Arasinou takový typ, jak bych to řekl, úmluvy. Potřebuji od ní ještě určitou asistenci. Prostě se s ní potřebuji plavit ještě někam dál. A nevím co. Potřebuji se s ní ještě plavit někam dál. Kapíš to? Kapíš to, jo, kapíš to. Můžu? Nahráváš? Akce. To nám dá velkou výhodu. Budou se hnát na východ a Se mnou je totiž. No to jo. Jdeme, počkáme na lodi na Rosgard. Nekoukej na Hedvigu. To jsem se zase ožral. Už 20 vteřin promarňujeme. Akce. No to trvalo. Jdeme. Čekáme na lodi. Můžete. Jdeme, počkáme na lodi na Rosgarda. Tady už nám více nepomůžou. Zkusíme. No, můžete.
Blbost prostě, to nemůže fungovat. To bylo proti fyzikálním pravidlům. Hej.